Já vás vítám v tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, hadonož je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tou kartou chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Já vás zdravím, ryby, tady zrozenci od 9. března do 17. dubna. Zdravím a vítám vás. No a už se tady míchám karty, abych vám je rozložil a podíval se na to, co vás čeká v roce 2021. To těšíte? Už se těšíte, jo? Já jsem natěšený. No. Je to zajímavý, co tu vidím. Ale snažím se to teď sformulovat do slov. Vidím jako kdyby z roku, jako kdyby z minulosti, jako kdyby z tohoto roku 2020, kdy natáčím toto video, někdo do vaší budoucnosti vystřelil nějaký cit, kterým si vás chce jako přitáhnout jako rybu, jako návnadu, jako, a chce si vás přitáhnout do roku 2020. A vy to v roce 2021 cítíte jako dost zásadní problém, protože se vás někdo snaží stáhnout sebou zpátky do minulosti, za které vy jste jako chtěli vykročit a už jste se tam nechtěli vracet. Snaží se vás přesvědčit o tom, jak k sobě patříte. Jak to vlastně máte, jak jste spolu v souznění, ale nejste, to je tady vidět, nejste, jste na tom úplně opačně, a ne, že opaky se přitahujou, i když ten argument taky může zaznít, ale tady skutečně je, že ten člověk jak si jedná se zpožděním několika měsíců. Jako kdyby se chtěl opřít o něco, co už se zbouralo, ku příkladu. A teď z ničeho nic vás to začne jako zaměstnávat. Jo, ten člověk vás může atakovat zprávama, lákáním na kávu a furt a furt a furt a trvá to dlouho. Trvá to dlouho. Víc než půl roku. Jako pořád dokola. Pořád dokola. Ať uděláte, co uděláte. Ať se vzteknete, ať jste v klidu. Trošku to má energii stalkera. Ale nechci říct, že každý z vás bude mít stalkera. To ne. Ale má to cosi podobného. Jo? Je to jako kdyby... A pozor, mě to tam u vás teď chodí. Když to říkám, abyste nedávali jako vědět o sobě skrz pozici, kde jste. Jako, znáte to jako na Facebooku, že jo? Oznámit polohu, kde jsem. Jo, tady vy to jako máte zapovězený. Protože v momentě, kdy vy to uděláte, tak ne, že by ten člověk za váma přiběh, to nechci tvrdit, ale ten člověk si začne jakoby
utvářet nějaký obraz o vašem pohybu a začne s ním kalkulovat a vás to nevědomě začne víc a víc jako zatahovat do té jako minulosti. Až si řeknete, jestli on nemá pravdu. Nemá, samozřejmě, že nemá. Jo, ale tohle zastíní naprosto všechno. Naprosto všechny ostatní problémy, které budete mít. Může to být sekretářka, která uhání svého šéfa. Může to být kamarádka, co uhání manžela své známé. Může to být vaše kamarádka, která vás jako kamaráda pořád uhání. Může to být vaše dospělé dítě, které stále žadoní o něco, co mu nemůžete dát. Těch variací, co tu je hodně a ve všech případech nic nezafunguje. Nic. Protože něco se tu má u vás jako vyčistit, otevřít, vyčistit a zaléčit, to už není tak úplně jasný. Spíš u vás má vzniknout nějaká nová energie, která na základě nějaké affinity přitáhne cosi, co hlava nevymyslí, ale co se v každém případě pak stane. Je to jako kdybyste v půlce roku byli už dostatečně protrénovaní touhle osobou a najednou z vaší jako ruky vylítla pomyslná bowlingová koule a zasáhla přesně to, o čem jste vždycky jako snili. Takže ve výsledku tu je pro ryby snové jako spojení, jako dream team, ať je to po pracovní stránce nebo po milostné stránce, je tu zasažení toho cíle, ale nebylo by to možné skrz ty útrapy v té první polovině roku. Pozor, ať chcete nebo nechcete. Jak s tím prvním, tak s tím druhým do styku přijdete. Jo? To je úplně jasná jako energie. Takže bude těžké žehrat zpětně na ty věci. Úplně tam vidím jako manželství po 30 letech. A před 30 lety, představ si, jak jsme se potkali. No to bylo jak z čista jasné, jak blesk z čistého nebe. Takovou energii to má. No, protože se tu ty věci vyčistily. Neznámo vám bude nahánět trošičku strach a bude vás nutit k tomu, abyste dělali jako dramatičtější opatření. To tam je hodně cítit. A je tam strach z neznáma a přesto tam budou potřeba udělat jakési kroky do neznáma. Máte hodně zůstávat v klidu, spíš než vyvádět, ctít své závazky a ctít svá obchodní spojení. Co se týká vašeho směřování, tak tam je určitá zamilovanost. To je zajímavý. Zamilovanost. Tady mi teď chodí pod těma kartama, že někdo na pracovišti může mít románek, který nechce a bude to přesně to, o čem jsem tady hovořil. Ale na druhou stranu, když bychom odstoupili od téhleté energie, pak pozor v práci na samolibost, která se vám nemusí jako vyplatit. Jo? Samolibost ve smyslu neporadím se s nikým, nevezmu v úvahu řešení druhého člověka. Jo? No. A
ale je zcela očividný a jasný, že vytasíte svoje zbraně, to je jasný. A pak budete dělat, že jste nic neudělali, jakože já žádný zbraně přece nemám. A budete to svádět jako na osud. A, takže je tady vidět určitá zákeřnost, se kterou pak se postavíte k té celé věci, která vás sužuje. Ale je to podle mě ten moment, kdy už nebudete vědět kudy kam. Jo. Pojďme se podívat, co to vás ještě otevře. Jo, co se vám tam otevře v tom roce 2001. Krátké cykly. No, ono to souvisí s tím člověkem, s tou osobou, která ve vás bude vyvolávat, a proto jsem hovořil o tom, že se tam něco čistí, která bude ve vás vyvolávat nějakou úzkost, která bude způsobovat jako rychlé změny nálady u vás. Jo? A to je to, co jsem říkal, klid, vztek. A doplňte si tam všechny ostatní jako emoce, a to se ve vás bude točit. Ten člověk vás vlastně jako bude furt vytáčet, ale vy budete reagovat různě a bude se to točit v kruhu. A proto tady vlastně vyvolíte to vytasení těch zbraní, použití těch zbraní, ale vytvoření tajemství. Já jsem žádný zbraní nevytasil, to byl osud, co se ti stalo, to jsem nebyl já. To se tady jako ukazuje hodně. Tajemství od začátku do konce, přátelé. Jo. A asi by to chtělo začít skutečně se starat o svá tajemství. Takový máte vzkaz pro rok 2021. No, já se budu těšit někde příště. Pa, pa.